Myslím, že bychom si měli trochu dělat pořádek v těch dvou logických spojkách, které jsme s ním probrali, trochu si to shrnout a podívat se na rozdíly mezi nimi. My jsme zatím měli a současně, řekněme, a současně, nebo prostě a současně, což tahle ta spojka byla také nazývána konjunkce. No a v minulých videích jsme se dívali na nebo, a teď myslím nebo ve významu slučovacím, což je to, o kterém se budeme ve výrokové logice bavit, a tomu se říká disjunkce. Disjunkce. V tomhle videu se podíváme na to, proč se právě tomu nebo říká slučovací nebo. Což jsem možná už měl zmínit v tom prvním videu, ale to vůbec nevadí. Podíváme se na to teďka. Takže máme napřed vymyslíme nějaké výroky, abychom tedy mohli je spojit. Takže budeme mít první výrok, nazveme A. Výrok A bude, nebo výrok X, abychom tady neměli to A, máme A současně, tak možná bude lepší použít výrok X. A ten bude říkat, že číslo C je kladné. A druhý výrok Y bude říkat, že číslo C je sudé. Takže máme tady dva výroky a teď je spojíme pomocí těch logických spojek. Takže, že spojíme jako a současně, tak víme, že to zapisuje jako x a současně y. Čili je to takové to ačko bez té příčky. Z té příčky. No a když máme nebo, tak to zapisujeme jako x nebo je pomocí takové malé Včko y. No a teď se podíváme, kdy ty výroky jsou pravdivé. Napřed použijeme tabulku pravdivostních hodnot, abychom ty jednotlivé situace porovnali. Takže máme dva výroky, takže budou celkem čtyři možnosti, které můžou nastat. Použiju barvy, které jsem použil na začátku, ať je to trochu přehledné. Tak, čtyři možnosti, které můžou nastat, jsou tyto. Buď jsou oba dva výroky nepravdivé, nebo je x nepravdivé a y pravdivé, nebo je x pravdivé a y nepravdivé, a nebo jsou oba dva výroky pravdivé. No a teď, když se podíváme tady na to, kdy platí x a současně y. No tak ono už z toho, co to říká, x a současně y platí, když platí x a současně y. Je to naprosto přirozené. Musí platit oba dva výroky. To znamená, číslo musí být kladné, to je výrok x, a zároveň číslo musí být sudé. V ostatních případech ten výrok neplatí. Takže když by x bylo rovno třeba, teda když by číslo c bylo rovno třeba trojce, tak by to číslo bylo kladné, ale už by nebylo sudé. Takže by ten výrok číslo c, nebo číslo 3 je kladné a současně sudé už by neplatil. Teď se podíváme na nebo. Takže máme x, má platit x nebo y. Máme disjunkci, máme slučovací nebo, ten výrok platí, když platí alespoň jeden z těch zadaných výroků. To znamená, buď platí y, nebo platí x, a nebo platí oba dva současně. No a pokud neplatí ani jeden z těch dvou výroků, tak tento výrok neplatí. Takže třeba pokud bychom teďka měli tu trojku a je splněn tedy jen ten první výrok x, že číslo je kladné, tak pokud použijeme spojku nebo, nebo číslo 3 je kladné nebo sudé, tak ten výrok platí. On sice není sudé, ale je kladné, takže je to v pohodě. Takže máme tabulku pravdivostních hodnot a teď se podíváme na Vénovy diagramy. Tak, napřed pro x a současně y. Máme tedy dva výroky. Má platit výrok x a současně má platit výrok y. Že ty kroužky jsou, kdy platí jednotlivé výroky. No, takže třeba tady vpravo, v pravé, no, tady v levé části toho x platí jenom ten výrok x a v pravé části y platí jenom y. A
V té části, kde se ty kruhy překrývají, tam platí oba dva ty výroky. Takže v této části, v této části platí x a současně y. Takže ten výrok je pravdivý, x a současně y. Jsou to tedy všechna ta čísla, která jsou zároveň kladná a zároveň sudá. Takže kdybychom si uvedli konkrétní příklady, my bychom měli třeba, měli bychom čísla, x jsou všechna kladná čísla. Takže to je třeba jednička, trojka, pětka a pokud jsou zároveň sudá, tak už by byla musela by být i v tom y, protože jsou kladná a zároveň sudá, takže třeba dvojka, to není vidět, píšu černou barvou, dvojka a čtverka. No, no ale třeba minus dvojka, minus čtverka, prostě všechna záporná čísla, sice splňují to y, že jsou sudá, ale už nejsou kladná. No a čísla jako minus jedna, minus tři, minus pět, jsou mimo oba dva kroužky, protože nejsou ani sudá, ani kladná. Takže vidíte, že pouze tady v té modře vybarvené části platí oba dva výroky. No, teď se podíváme na disjunkci. Tak, zase si nakreslíme Vénovy diagramy. První kroužek, tedy kdy platí x, čili že číslo je kladné, a druhá část je, když je číslo sudé. To je výrok y. Že výrok y. No. Takže teďka, kdy ten výrok platí? Ten výrok platí, když platí alespoň jeden. To znamená, buď platí x, což je tahleta část, nebo platí y, což je tahleta část. No a ten výrok platí i v případě, že platí oba dva současně. To je ten překryv. Když platí oba dva současně, tak i tak ten výrok platí. Že platí alespoň jeden z těch dvou výroků. Pak máme slučovací nebo. No a tady je dobře vidět, proč se tomu nebo říká občas slučovací, protože se jedná vlastně o sjednocení množin. Že pokud to bereme jako, že to jsou množiny případů, kdy platí x, a množiny případů, kdy platí y, tak x sjednoceno s y, x nebo y je vlastně sjednocení, množinové sjednocení. Sjednocení. Když se jenom vrátíme tady k tomu a současně, tak tady si můžeme všimnout, že to byl průnik množin. Průnik množin. Ale zpět k našemu nebo. My jsme ještě předtím měli vylučovací nebo, kde neplatila ta prostřední část. Proto se jmenovalo vylučovací, protože jsme vylučovali tu část, kdy platili oba dva výroky současně. Toto je slučovací nebo, protože slučujeme množiny. Slučujeme dvě množiny případů. Neboli sjednocujeme. Když se podíváme zase na čísla, která by tam mohla být, takže můžeme použít ty stejná čísla. Jednička, trojka a pětka jsou lichá čísla, která jsou kladná. Sudá čísla, která jsou zároveň kladná, splní oba dva. Oba dva ty základní výroky, dílčí výroky. A třeba minus dvojka a minus čtverka, nevím, jestli je to vidět, ale minus dvojka a minus čtverka jsou sudá čísla, která nejsou kladná. A všechna ta čísla, co jsme zatím zapsali, splňují, že jsou buď kladná nebo sudá, takže ten výrok platí, jak můžeme vidět i z té tabulky pravdivostních hodnot. Výrok nesplňují pouze ty, tady, když se podíváme na tu nulu, tak to jsou jenom ta čísla, která nejsou ani kladná, ani sudá. Třeba minus jednička, minus trojka, minus pětka, třeba, a tak dále. No. A ještě se podíváme na jednu věc, a to je ještě jeden takový speciální název, který se pro tyhle ty dvě logické spojky používá. První je, pro a současně se používá název logický součin. Logický součin. Zatímco pro nebo se využívá název logický součet. Logický součet. No. Není to úplně náhodně, ty názvy zvolené, přijeme jméno logicky je docela jasné. Jedná se o logickou spojku, která spojuje dva výrazy. Proč součin se používá a pro současně? Je proto, že když se podíváme na logický součin, máme tady zde, jo? Takže když se podíváte na výsledek operací, tak je to stejné, jako kdybychom x a y násobili. Když vynásobíte 0 a 0, dostanete 0. To je zde. Když vynásobíte 0 a 1, dostanete 0.
Když vynásobíte jedničku a nulu, zase dostanete nulu a jenom když vynásobíte jedničku a jedničku, dostanete jedna. Proto logický součin. A pro nebo se užívá logický součet. Ale pozor, není to tak, že by, když by ty čísla sečteme, tak už nám to vyjde. Sice v prvních třech řádcích ano, ale jedna a jedna není souře dva. Teda jedna a jedna je dva, ale my tady nemáme dvojku, protože máme pravdu, jako, což je, kterou značíme jedničkou. Ale jde si dobře zapamatovat to, že logický součin je a současně, protože tam nám to sedí. Vždycky, když máme, násobíme dvě čísla, aspoň jedna z nich je nula, tak výsledek bude nula. Proto se používá logický součin. Podobně jako součet, nebo jako součin má v klasické aritmetice má vyšší prioritu než součet, to znamená napřed provádíme součin, tak podobně je to i v logice. To znamená, když máme 7 plus 3 krát 5, tak napřed provádíme součin a pak teprve součet. Napřed vynásobíme 3 a 5. V logice je to stejné, ono nejlepší je to určit pomocí závorek. I tady, pokud máme takhle, tak je všechno jasné. Ale pokud použijeme nějaký výrok A nebo B a současně C, tak logický součin, což je zde, má vyšší prioritu, má přednost před logickým součtem. Nicméně, pokud to chcete mít jasné, tak dáte to do závorek a je to vždycky lepší, protože pak víte, že napřed máte provést operaci B a současně C a pak teprve ten výsledek sjednotíte, provedete nebo A nebo ten váš výsledek. Pro ty složitější výrazy je rozhodně lepší používat závorky. Pak se nemůžete splést.